Jedna z věcí, která absentuje, když máme v našem nitru, v našem chápání, v našem chování, když máme nebo trpíme tím syndromem horního kuka, je nevědomí si svých vlastních hranic. My prostě nevíme, kde začínáme a kde končíme, co ještě chceme, co už nechceme, co ještě sneseme, co už nesneseme. Nevíme, kde někde v dálce jsou nějaké naše pomyslné hranice a tím pádem, když nevíme, kde jsou, tak je nemůžeme ani efektivně bránit. A s sebou přináší to, že často se nám stane, že nám lidi jakoby vnikají do našeho prostoru životního, a teď nemyslím jenom jako teritoriálně, ale i energeticky, a vnikají do našeho prostoru a konzumují, zneužívají nějakým způsobem naše zdroje. A my se pak cítíme bez zdrojů, cítíme se slabí, cítíme se bezbraní, cítíme se pokořený. A tohle to se zase, jako většina těch záseků, kterýma trpějí hodní kluci, děje nebo stane v dětství. Já, když mluvím o dětství, tak nedávám nikomu vinu, jako že by ty rodiče nebyli vědomí nebo něco takového, no kde oni se to měli naučit. Ale prostě stane se to v dětství, kdy nemáme, nejsme schopni, nemáme sílu ten prostor si ubránit a kde kdo nám chodí prostě do toho našeho vnitřního dětského světa a dělá si tam, co chce. A my si to pak odneseme do dospělosti a znovu se opakuje ten stejný scénář. Neumíme se postarat o svoje bezpečí, o svoje. A má to ještě jeden aspekt. Když my nevíme, kde jsou naše hranice, když absentuje v našem vnímání vůbec ten pojem hranice, tak my nedokážeme ani rozeznat, kde má hranici ten člověk, se kterým interagujeme. A velice snadno mu ty jeho hranice překročíme. A když už si překročujeme vzájemně ty hranice, tak a nevšimneme si toho překročení, tak si toho všimneme, když už je to opravdu hodně blízko, když už je to hodně nepříjemný pro nás, tak teprve tehdy si toho všimneme. A pak musíme vyvinout velkou sílu, musí dojít k nějaký jako velkému konfliktu, aby jsme se obhájili a znovu si ty hranice vytyčili. A to je škoda, protože z toho vzniká spousta zranění a spousta záseků. Je lepší si být vědom těch svých hranic a komunikovat včas jasně a zřetelně, tohle už je za hranou, tohle já už akceptovat směrem ke mně nebudu. A když tohle to dokážeme, tak zároveň dokážeme vnímat i hranice toho druhého a dokážeme vlastně jako přijít na hranice toho druhého a tam jasně odkomunikovat, co chceme, co potřebujeme, proč přicházíme. A můžeme si taky počkat na odpověď. Takže to je taky další z důvodů, z příčin, proč se svým syndromem horního kluka něco udělat. Znovu najít naše hranice a znovu si hájit náš prostor a tak se i naučit nepřekračovat hranice jiným lidem. A to vnese do vztahu víc ladu a méně konfliktů.